Vodaři. Co tady děláte, ty vole? Magoři! Krávo, masakr! Dobře vzal ten kanál. Čurák, ty vole. Ty čurák, ty vole. Bábo, skurvená. Zemí by to mě uzal, zemí na bíle. Se ještě rozčiluj, ty kundo! Nechápu, že ho někdo takto zastaví v kruháku, zabrzdí čurák, aby ho pustil. Nechápu to. Co je to tady za trik? Co je to tady za tričky, ty vole? No, ty vole. Hlavně, že nemáš boty, idiote. No, seš tam? Tak se. No, my tam... Král, to je debil. Modrá skalica.